Víte, že mimoparlamentní politická scéna se není schopná spojit a účinně vzdorovat vládní politice? Víte, že rozdrobenost nahrává stranám pětikoalice, kterým to vyhovuje a které se smějí? A víte, že do letošních eurovoleb míří další bratr Tomia Okamury? Pojďme na to. Diváci, aby bylo jasno, se nás často ptají, jak změnit současnou politickou situaci, se kterou nejsou spokojeni. Odpověď je jasná, samozřejmě ve volbách. A ty nás letos čekají hned troje. Do Evropského parlamentu, do třetiny Senátu a do krajů. Čas od času sociologové připouštějí, že kdyby se před 2 lety před volbami do poslanecké sněmovny dokázala mimoparlamentní opozice sjednotit do větších celků, tak, jak to udělaly strany vládní koalice, měli bychom dnes zcela jinou vládu v čele s hnutím ANO. Připomínám, že mimo poslaneckou sněmovnu v roce 2021 zůstalo 18 politických stran, které volilo přes 1 000 000 občanů. Vypadá to, že ti, kteří ani letos nechtějí volit parlamentní strany, budou mít ale nadále smůlu. Mimo parlamentní politická scéna zůstává roztříštěná, rozhádaná a mírně řečeno naivní. Svědčí o tom to, jak se připravuje na letošní volby do Evropského parlamentu. A není to povzbudivý pohled. Pokud si myslíte, že se mimo parlamentní politické strany poučily, jste na omylu. Vlna demonstrací, kterou před rokem a půl spustil Ladislav Vrábl, se rozmělnila na nevýznamná demonstrační shromáždění, ze kterých si vláda dělá legraci. A zdá se, že na lepší časy se neblízká. Sociologové mají celkem jasno. Pokud se mimo parlamentní opozice nedokáže sjednotit do větších volebních uskupení, stav politiky zůstane nezměněn. Ovšem tomu, že by se opozice chtěla skutečně sjednocovat, nenasvědčuje téměř nic. Jedním z pokusů, který by snad mohl být úspěšný, je spolupráce parlamentní SPD a mimoparlamentní Trikolory. Ta začala v komunálních volbách 2021 a přinesla první výsledky. Letos má pokračovat. Je ovšem otázka, nakolik bude toto spojení skutečně průlomové. Do čela kandidátky do voleb do Evropského parlamentu koalice SPD a Trikolora postavila dříve pravicového Petra Macha, kdysi z ODS, který v rozporu s programem SPD obhajuje naše členství v Severoatlantické alianci. Podpořil byste vypsání referenda o členství České republiky v Severoatlantické alianci, ano nebo ne? Já bych asi... Jako kdyby se konal sběr podpisů, tak já bych to nepodporoval, protože si nepřeju teď, abychom vystupovali z NATO. Ale takže samozřejmě kdyby se konalo to referendum teď, tak já bych nebyl pro to, aby Česká republika vypsání. Vystupovala. Vy kandidujete za politickou stranu, která chce vypsat... Pojďme dál. Z někdejší levicové vládní ČSSD vznikla mimo parlamentní Socdem. Letos půjde do eurovoleb samostatně. Pomáhat jí má miliardář Barta, který sponzoroval prezidenta Petra Pavla a koalici Spolu. Do voleb do Evropského parlamentu má Socdem vést Lubomír Zaorálek. Připomínám, že Socdem podporuje progresivistickou Istanbulskou úmluvu a přijetí eura. Tradiční značku ČSSD nechali socialisté zcela opuštěnou a tak si ji chopili bývalí členové ČSSD Jana Wolfová, Jiří Paroubek a Michal Hašek se svým uskupením nespokojení. První dva zmínění se možná budou snažit kdysi slavnou značku konzervativní levice vzkřísit. Michal Hašek ovšem oznámil přestup ke straně pro Jindřicha Reichla. Pravicové pro s levicovým Haškem bude s největší pravděpodobností také samostatně kandidovat do Evropského parlamentu. Tím ovšem pestrost, chcete-li chaos na mimoparlamentní politické scéně, zdaleka nekončí. Aby bylo jasno, říkáme při vší úctě k osobnostem, které jen dále fragmentují mimoparlamentní politickou scénu různě. Ujal se název Besídka z vášní školy. A na záda mu dýchá den vycházek z klecových lůžek. Nezměrná ega, která mezi sebou navzájem likvidují svůj voličský potenciál, se totiž jinak nazvat nedají. Lidé, kteří chtějí politickou moc, zapomněli na to, že politika není zápas MMA, organizovaný oktagonem. Ale že je to především týmová hra, ve které jde o budoucnost naší země. A bijců je opravdu hodně. Od SPD se odloupl europoslanec Blaško a vede do voleb do Evropského parlamentu novou alianci za nezávislost České republiky.
Ta združuje Alianci národních sil, Bandasovu dělnickou stranu, Národní demokracii, Republikány Miroslava Sládka a 4 další subjekty. Samostatně do evropských voleb směřují Svobodní, kteří sázejí například na tvář známé ekonomky Markéty Šichtařové. Do voleb do Evropského parlamentu jdou sami také Zelení. A na třetím místě mají známé jméno – Okamura. Ale není to ani Tomio Okamura z SPD, ani Hayato Okamura od Lidovců. Je to třetí z bratrů – Osamu Okamura. Do Evropského parlamentu bude také s největší pravděpodobností kandidovat politické hnutí Plán Česká republika na prvním místě, vedené Ladislavem Vráblem. Ale abychom nebyli jen skeptičtí, přece jen k náznakům určitého spojování dochází. Kromě zmíněné koalice SPD a Trikolory a Sdružení 8 stran a hnutí v Alianci za nezávislost České republiky k sobě našly cestu i další strany. Například motoristé sobě Klausova mluvčího Petra Macinky se spojili s přísahou Roberta Šlachty, který k nelibosti Václava Klause stál u pádu Nečasovy vlády. Povede je automobilový závodník a komentátor Filip Turek. A komunisté? Ti se dohodli se spojenými demokraty bývalé senátorky Aleny Dernerové a s nezávislými osobnostmi a přišli s koalicí Stačilo v čele s Kateřinou Konečnou. Mimochodem, právě tuto koalici považuje například analytik významné agentury Ipsos Michal Kormaňák za černého koně voleb. No nevím. Mimoparlamentní politická scéna vzbuzuje spíše rozpaky než naději. Pokud se ti, kteří mají politické ambice a schopnost oslovit lidi, nevzpamatují a nespojí, budou dál reprezentovat jedině sami sebe. A budou se opájet množstvím sledujících a lajků na sociálních sítích. Pětikoalice se bude smát, zvyšovat daně, škrtat v penzích, kupovat nutelu, pořádat besedy bez cenzury a zestátňovat ČES. Co myslíte, najdou se nakonec mezi politickými bejci MMA politici, kterým nejde o vlastní ego, ale o Českou republiku?